59 korun, to se vyplatí, víš co? Ej, chod to stěnák. To je vlakcí, to berem dětem. Za tu cenu to voní, takže je to super. Tipik. To nikdo není nikde. Růza. Jen tak, by the way. Já jenom načíhnu. Jo, to je daleko. Pojď, padej, rychlej drope, pokopanej, tyve. Jej. Kde je? Aha. To má nade mnou. Ale díkoli, ale vůbec netuším, jak jsem to udělala. Že mám rozlišení jenom bla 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 a že to vypadá fakt hezky. Magie. Týpci 95. Na kopců, dole, sem. Na silnici byly. Ale teď nevím, kde jsou. Běž další. Další dva. Ježiš, já budu si příklad. Dobrý. Je po tobě. Já jsem teď za kopčekem. Jo, děkuji moc. Já mám 100 nábojů. Jaký chceš? Sedmičky. Tak těch mám 80. Zona. Jdem. Prava nám nejspíš někdo půjde. Okej. Okay. Teď doleva lesem. Mhm. Uh-huh.